Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál J127 se zabývá Vzorci pro geometrickou posloupnost. Pro počítání s geometrickou posloupností je třeba znát další důležité vzorce, které vyjádřují následující věty. Věta 1 vzorec pro nt člen. V geometrické posloupnosti a n pro n od 1 do nekonečna s kvocientem q platí pro každé přirozené číslo n, že a n se rovná a1 krát q na n 1. Věta 2. Vztah mezi R tým a S tým členem. V geometrické posloupnosti AN pro n od 1 do nekonečna s kvocientem Q platí pro každé dvě přirozené čísla RS, že AS se rovná AR krát Q na S minus R. Věta 3. Součet geometrické posloupnosti. Pro součet Sn prvních n členů geometrické posloupnosti, to je pro součet A1 plus A2 plus A3 plus, atd. plus a tak dále plus An, platí za A, je-li kvocient Q různý od 1, pak součet Sn se rovná A1 krát zlomek v čitateli Q na n tou minus 1 vejmenovateli jmenovateli Q minus 1. Za B je likvé rovno jedné, pak se jedná o konstantní geometrickou posloupnost, jejíž součet SN se rovná N krát A1. Pomocí těchto vzorců budeme řešit následující příklad. Pomocí základních vzorců pro geometrickou posloupnost doplňte do tabulky chybějící údaje. V každém řádku této tabulky je jiná geometrická posloupnost každém řádku jsou zadány jiné parametry této geometrické posloupnosti a po každé máme jiné tři parametry této posloupnosti vypočítat. Z prvního řádku vyplývá geometrická posloupnost s kvocientem 2, NT člen má hodnotu 96 a její součet je 189. První krok je sestavení soustavy dvou rovnic o dvou neznámých N a A1. Využijeme vzorec pro NT člen, Což po dosazení je 96 se rovná A1 krát 2 na n minus 1. Druhým vzorcem je součet pro prvních n členů, ze kterého po dosazení vyplývá, že 189 se rovná A1 krát 2 na n minus 1 lomeno 2 minus 1. Upravíme první rovnici, takže z ní vyjádříme A1. A1 se rovná 96 lomeno 2 na entou krát 2 na minus 1 a člen 2 na minus 1 můžeme zařadit do čitatele ve tvaru 192 lomeno 2 na entou. Podobně upravíme i druhou rovnici, že 189 se rovná A1 krát závorka 2 na entou minus 1. Z první rovnice pak můžeme dosadit za A1 do druhé rovnice. 189 se tak rovná 192 lomeno 2 na entou krát závorka 2 na n minus 1. Celou rovnici vynásobíme členem 2 na entou, takže 189 krát 2 na entou se rovná 192 krát 2 na entou minus 192, neboť jsme závorku roznásobili, takže 192 se rovná 3 krát 2 na entou. To je exponenciální rovnice, ve které celou rovnici můžeme podělit třemi. Tím ji převedeme do podoby, že 64 se rovná 2 na n. -tou. A protože 64 je šestá mocnina čísla 2, pak z toho vyplývá, že n je 6. Známe-li n, můžeme vyjádřit hodnotu prvního člene. Dosadíme do první rovnice, že 192 lomeno 2 na 6. Takže A1 se rovná 3. Posledním krokem je výpočet pátého členu posloupnosti. Pátý člen vyjádříme pomocí prvního člena a kvocientu, to je 3x2 na čtvrtou, s konečným výsledkem 48. Všechny získané výsledky zapíšeme do prvního řádku tabulky. Do prvního řádku jsme tak doplnili geometrickou posloupnost, jejíž první člen je 3. Počet členů je 6 a pátý člen má hodnotu 48. Nyní se věnujeme druhému řádku. Z druhého řádku vyplývá, že máme posloupnost, jejíž počet členů je 9, nt člen je 5 a pátý člen je 5,18. Jestliže n je 9 a je zadán i nt člen an, pak an je roven právě devátému členu. Nejprve vypočítáme kvocient této geometrické posloupnosti. Využijeme vztah mezi S tým a R tým členem, který v našem případě převedeme na vztah mezi devátým a pátým členem. To je A9 se rovná A5 krát Q na 9 minus 5, Odtud vyjádříme, že kvocient Q na čtvrtou se rovná A9 lomeno A5 a dosadíme, že Q na čtvrtou je roven složený zlomek 5 na 80 lomeno 5. Odstraníme složený zlomek, takže Q na čtvrtou se rovná 81, což je čtvrtá mocnina čísla 3. Q na čtvrtou se tak rovná 3 na čtvrtou a Q je rovno 3. Druhým krokem je výpočet prvního členu A1. A5 se rovná A1 krát Q na 5 minus 1, odtud vyjádříme, že A1 je A5 lomeno Q na čtvrtou, což je opět složený zlomek 5180 lomeno 3 na čtvrtou, s konečným výsledkem 5 lomeno 3 na osmou, což je 5 lomeno 6561. Známe kvocient první člen, můžeme proto vyjádřit součet prvních devíti členů této posloupnosti. Dosadíme do vzorce pro součet, že S9 se rovná 5 lomeno 6561 krát 3 na 9 mínus 1 lomeno 3 mínus 1, což je 49 205 lomeno 6561. Tyto výsledky opět zapíšeme do druhého řádku tabulky. Z druhého řádku nám tedy vyplývá, že první člen je 5 lomeno 6561, kvocient této geometrické posloupnosti je 3 a její součet je 49205 lomeno 3 na 8. Ve třetím řádku je geometrická posloupnost, ve které je kvocient Q roven dvěma, počet členů je 7 a součet Sn je 127, což je tedy součet prvních sedmi členů této geometrické posloupnosti. Nejprve vypočítáme první člen A1. Výjdeme se vzorce pro součet geometrické posloupnosti, kde doplníme, že S7 se rovná A1 krát zlomek V na 7 minus 1 lomeno Q minus 1. Dosadíme, 127 se rovná A1 krát 2 na 7 minus 1 lomeno 2 minus 1 což je 127 lomeno 2 na 7 minus 1, tedy 127 dělíme číslem 127 s výsledkem 1. Druhý krok je výpočet n tého členu této posloupnosti a n, což je vlastně sedmý člen. a n se rovná a1 krát q na n minus 1, tedy a7 se rovná 1 krát 2 na 7 minus 1, což je 2 na 6, tedy sedmý člen má hodnotu 64. Třetí krok je výpočet pátého členu posloupnosti A5, kdy opět dosadíme do základního vzorce A5 se rovná A1 krát Q na 5 minus 1, což se rovná 2 na čtvrtou, tedy pátý člen je 16. I tyto výsledky zapíšeme do třetího řádku tabulky. Do třetího řádku jsme pak fialově doplnili, že první člen A1 je 1, NT člen v našem případě sedmý člen je 64 a hodnota pátého členu je 16. Ve čtvrtém řádku pak je geometrická posloupnost, jejíž NT člen AN je 3, součet SN je 24 a pátý člen má také hodnotu 3. Tato geometrická posloupnost je netradiční, musíme si totiž povšimnout, že NT člen se rovná pátému členu posloupnosti. To u geometrických posloupností nastává právě tehdy, když je kvocient Q roven 1. Odtud plyne, že také první člen této posloupnosti A1 se rovná 3, tedy že tato posloupnost je konstantní. Jediné, co potřebujeme vypočítat, je počet členů N, jejichž součet je 24. V geometrických posloupnostech tohoto typu platí pro součet Sn prvních n členů posloupnosti vzorec, že Sn se rovná A1 krát N, odtud vyjádříme, že N je Sn lomeno A1, tedy 24 třetin, tedy počet členů této posloupnosti je 8. I tyto výsledky zahrneme do tabulky. Na závěr proveďme rekapitulaci výsledků, kdy do každého řádku jsme jinou barvou doplnili získané parametry geometrické posloupnosti.